Největší běžecká akce T-Mobile Olympijský běh míří poprvé také do Holetína. Stane se tak jedním z 90 míst po celé České republice, kde se 22. června potkají na startu místní příznivci aktivního pohybu. Akce se koná na oslavu olympijských myšlenek a letos je hlavním tématem hodnota výjimečnost. Zúčastnit se může úplně každý. Startovné lze koupit pouze online na www.olympijskybeh.cz. Oslava olympijských myšlenek během je akce pro širokou veřejnost, která se chce hýbat a společně podpořit hodnoty olympismu. Letošní téma výjimečnost je silným cílem pro každého, kdo nesportuje pro medaile, ale pro svůj vlastní dobrý pocit dělá každý den to nejlepší, co může. Po celé zemi se uskuteční desítky olympijských běhů se společným startem v 18 hodin. Mezi nimi nebude chybět ani závod v Holetíně, který nabídne trasu na 4,5 nebo 8 kilometrů. Připraven bude i závod pro děti do 15 let o délce 1100 metrů. V rámci účasti na T-Mobile olympijském běhu podporují běžci také Českou olympijskou nadaci, která umožňuje sportovat dětem, které si sportování nemohou dovolit. Na podporu nadace jde část z každého startovného. V roce 2021 vybrali běžci společně pro Českou olympijskou nadaci téměř 530 tisíc korun. Registrace do všech závodů probíhají pouze online na www.olympijskybeh.cz až do 12. června. Do konce března je startovné pro dospělé za zvýhodněnou cenu 150 korun.